právě 6 hodin. Ahoj, tak dneska jste měli květnové dny, že jo? Pražského povstání. Pražského povstání. Víte to? Dneska by 12.33 vyhlásil rozhlas tohle. Voláme českou policii do rozhlasu. Střílí se zde! Tam to máš! Poslíme Andrágaum! Voláme českou policii, české četnictvo, vládní vojsko, aby přišli do českého rozhlasu na Fošově třídě na Vinohradech. Prosíme českou policii, voláme české vojsko, přijďte nám i hned na pomoc, voláme všechny Čechy. Rada dovolí, krásná armia, slušejte našu pěráči. Германские войска в большом количестве танков и самолетов нападают на Прагу. Нам нужна ваша помощь. There's Prague, there's Prague. Americans and English, help us. We need guns. There are too many Germans. The Americans before Pilsen send us aeroplanes. Všichni do českého rozhlasu jsou šíleni do čeští lidé. Přijďte co nejdříve. Voláme české vojsko, české četníky, přijďte i hned do českého rozhlasu, přijďte nám pomoc. Přijďte nám i hned na pomoc, voláme všechny Čechy. Prosíme českou policii, voláme české vojsko, voláme všechny Čechy na pomoc do českého rozhlasu. Přijďte co nejdříve. Voláme českou policii, české četnictvo a vládní vojsko na pomoc českému rozhlasu. Voláme českou policii, české četnictvo a vládní vojsko na pomoc českému rozhlasu. Voláme všechno, co je české, na pomoc českému rozhlasu. SSáci zde vraždí české lidi. Pozor, chod z Balbínovy ulice je volný. Voláme obyvatelstvo, aby na silnici Benešov-Praha postavilo dostatečné překážky. Attention! Attention! From Benešov to Praha. Praha Českaja. Od hlavna Benešov je se obrátí o lidé český. Touto vroucí prorockou modlitbou Jana Amose Komenského uvádíme v tento památný den největší proroctví o věčném životě českého národa. Mou vlast. Drahý a milovaný výtvor Bedřicha Smetany. Slyšte toto vroucí poselství národní budoucnosti a uvědomte si, že prvními akordy Vyšehradu vyjádřil Bedřich Smetana své vidění. Já vím, že to není šeří, ale ty květnové dny jsou nádherné, jo. Jestli se státe, že takhle kvetla Praha a do toho Němci nevěděli, co by roupama. A to nám za 2 dny začne hořet staroměstská radnice. To vám taky připomenu. No a co já hledám venku, tak to by si asi nepobral, ale jdu rozsvítit lampičky, jelikož budu mít zácnou návštěvu. No, to je nejzácnější. Peck. A bude tam světlo. První lampa fití. Já se jako se ještě vzpomněl. Ono svítí to vároční osvětlení. A už na to kašlu. Jsem to zapnul celý. Hečko, koukám ty hodiny. Přátelé, dneska byl vodečet. Elektriky. Na 5. května si Čes vzpomněl, že udělá vodečet. Vždycky jsi jako jen 15. A teď najednou takhle brzo. To by si se zvencnul. Tak, a teď ještě rozsvítit tu druhou lampu. Tadle tu. Hyxa, rxa.
Takže, vidíš? Fíti, no. Tak, za hodinku něco ho tu budu mít. Asi jste si všimli, že nebude vydávat videa pár dní. Přátelé, Šárka pomáhala, podstříhávali jsme stromky. Jo, zahra se neptá a mě se krátí doba pobytu tady a připravu se na pobyt do nemocnice, takže jsem ještě zařizoval jednu věc a doma mám letenku. No, slyšíš dobře? Letenku. Jak jsi slyšel tu letenku? Tady je letenka. Jo, přátelé, hospitalizaci převoz. No, tady máme. A kam to mám, to se dovíte, ale to na neurologii, takže tady mám letenku. Tomu se říká ty transportce letenka. A tam ještě z doby, když se chodil do práce, tak jsme tomu vždycky říkali právě, vždycky, když jsme jako vyjížděli pro někoho, nebo jsme převážili člověka domů, tak jsme vždycky říkali, a máte letenku? Takže zastem a půjdu čekat na malýho. Já se krátím chvíli hrou, jezdil se Empire, přátelé, a jeden z meteček si po mě tak jako vyjel na té hře, jmenuje se Osina v Řiti. Tak já nevím, kde větší Osina, jestli Černobyl nebo Osina. Kdo z koho? Zatím Osina nemá ani vojáka už. A 3 hodiny. A to si dávám i budíka. Takže já budu čekat na mladucha. Tady, no a zítra si moc neužiju, protože zítra se budeme zase šprtat. No a když bude hezký počasí, tak možná, že budeme grilovat. A to všechno ještě uvidíte, to ještě všechno bude ve videu. Protože z malým se člověk nudí, to je studnice, největší potřebnost. Truhář, že ho stočí to už. Ne, zase ti říká, chci 5 piv. Jo. To neznáš, viď? Jdeš? Strašidlo? Bububu. Bububu. Tak máme tady tuto. Bude ti stačit takhle? Ještě... Chceš to na tuto dělat dneska, nebo chceš na klackách? Co bude tak lepší, se víš. Tak klacek je rychlejší, že jo? Ale... No to můžeme dát, na to uvidíme. Uvidíme. Kdyby si chtěl klacek, tady je tady klacek, jo? Tak, chceš za... Pak dneska dávají, dávají dneska oheň, no to je super. Chceš pevný podpalovač? Akorát se podívej dolů, jestli nemáš popel v popelníku. Popel. Neviděl jsi jenom můj lopatku? Co to ještě jako větičky? Asi stačí, co? Tak. Jo, ale já hledám lopatku. Počkej, ohyň, to dáme na stranu, protože tady říče velký ohně a ten nesmí být na ty buchy. Díky za žedlo. Já jsem říkal, že máme lopatku. A kam to vyhodím? To já ti potom řeknu. Tak jaký bordel tam není, já jsem především no, před 4 na tom jel. Neboj. No to se nebojím, se bojím teď. Koukám na to vánoční osvětlení, teda to je... To jsi říkal, tady to žije. No, no tak jo, máme ramadán, máme ty květnové dny. Tady mladýho, tak se sváme. Jo jo, mladý přijel, tak se sítice celá vestice. Kam jde Šáry? Ještě pro Mikiru. Jo, ty nás neopouštíš, jo? Kdy to pojede, Davide? Až vyberu tu parničku, což už jsem vybral. Jo, bacha na tu ostružinu, jo, to je asi to má plodit. No to je zapálčený, prostě můžeš nechat. Já vím, že kouřit se nemá, ale zapálač mi to. Tak mi to čeká peníze, jestli jsi to udělal dobře, jo. Já vím, že jsi hasič, jo, takže to by spíš, ty jsi spíš proti tomu zapalování, že jo? A já jsem hasič, že tak do toho strčím nohou, bude to udušený, tak. Zatím mu to jde stejně jako mě, hele. Tak to Bůh? Ne, tak. Vlastně přijde, už 10 večer, oni by to... Ne, noční klid. A prej, že to nejde. No víš, jak je to jde. Tak, hlavně, že tam to hezky hoří. Za chvilku to bude šmít, no a trošku vyudíme tu vesničku. A to je zvon takhle, takhle to je právě zajímavý. Tak, buřty se pes pečou, ty kryješ popel. A kdyby se tam dala ta lopata? A kdyby se tam dala ta lopata možná hned, David, tak by to třeba bylo rychlejší. A jedno, než se to udělá, to bylo tak. Mně už to hoří. Já už hořím. A
starýho okopu. Tak aby ten okop byl vzorem všech okopů a soudruhů. Přesně tak. Vidíte do vnitíle. Jasně. Ahoj, ďábel. To jsem já. Mám jenom dva bušty. Malý si šel pro na oko, takže počkám, co z toho zejde. Tam to musím otočit, teď se mu to nespálí. Ojo, spálá to pěkně. Tak, máme dva bušty, malý si šel pro na oko. No a je krásně 10:45 noci. Krásný květnový den, kamarádi. Takže se těším, no. Když přijde, tak já se budem pokračovat na vybrutí. Ale to je romantičný, ty vole. Víš, jestli to by takhle sami, tak by to nebavilo. Ještě až pro někoho, ty vole, tak je to zábava. Pak ti to potom baví. A hlavně se hrozně být takhle, my se podíváme. Ty vole, jak to vidět. Se ty vole, tady tak úkol točil. Strašně dlouho přichází. No, našel jsi to? No vidíš to, že je konstruovan přesně na plechovku. Vidíš. Ano, hrna zapalač na cigáro. Jo. No, tak vidíš, že ty starší nelžou. No. Za chvíli. Buď tady taky s náma, strašidlo. No, až tak každý umřeme z talířek a plátek. A... Talířek tady jsou, ne? Hostit si, když tak. Šárko, buď tam, dej na talířek jenom lžičku. Hostit si a to. Hele, kdo tady grilluje s tebou vždycky? Že tady máš? Lordíček. Lordík. A je tam za chvíli bude. No. Ještě není. Počkej, pojďme. To se takhle vymění a pojede sada. Máme dneska odborný dohled, jo? Lordíku, dneska u toho stojí jiný vůl, veď? No, jedeš, jedeš, no. No, je to mňamka. To je fajn. Ten dneska je jenom takový jakoby seznámený se s tím grillem, víte? On zítra to bude asi daleko, jestli nebude pršet, tak zítra to bude daleko větší. No, bude toho daleko víc. Za chvilku to bude baštit, přátelé. Se kouknu, kolik věc je hodin. 10:45, vole. No, ale je ráno krásná jarní noc, teď je. Fakt. Úžasná. Jo, kde je mladý? Ten si šel pro mobil. Ten měl na půdě, že nemá mobil, tak si šel pro mobil. Řekl bych, že už nám mladý jde. Klikat svakla dveře letí. Slyším, že se hrne. Tak co, máš ten mobil? Tak co, už neteplě vyhlížíš? Vypadá na to, že jsou hotový. No, ještě chodičku nech řád. Se ti pěkně prohřeju a tak je pojďme zďabnout. Už jak je 10:45. Tak co, těšíš se na grilování? Jo. No dneska to máš jenom takový, jakoby řek. Ale zítra to rozjede ve velkém. No každý, aspoň to řekni, co měl žádno, to máš pravdu. Zítra se to bude rozjede ve větším, viď? Dneska přesně máš, tak. Dneska máš seznámení. Náš velký Lukáši. Nesmí zbudit sousedy. On je v 10:45. Co jsi tam byl nahoře Kolombo? No, Kolombo našel něco, ty držáky na to skole, vždycky olízneš, když ti spadne v autě. No, tak ten jsem taky našel ve free shopu, Davide. Můj oblíbený obchod, free shop, ve kterém já rád se hrabu. Ne, já v něm rád nakupuji, vždycky přijdu a řeknu, paní, máte počítač nebo máte něco v mobilu? A to vždycky tady jenom vezmu do kapsy a pozdám. Ty si povídáš paní ve free shopu? No, uvidíme, buď je tam paní nebo pán nebo nějaký zvláštní. A ve free shopu se nejlíp nakupuje, že jo? No to je přesně tak, nebo nebezpečný odpad, to je jako i dobrý free shop. No ten tady bude za 3 dny. No, zítra máš matematiku. Potom se bude dávat nebezpečně odpad, Davide. A na večer. Máš grilování, no. To ještě zradil světla. A jestli mě budeš zlobit, tak to nebezpečným odporu tam přibalím ještě tebe. Co přibalíš? Jestli budeš zlobit, tak si to v nebezpečným odporu přibalím tebe. Neboj se, na se prohrabu na skrz ven. Z té pračky. No, a ty už právě. Ty káčky, tak jo. Toho se začínám bát. To víš, náš chleba, víš? Že od nás. No já jsem říkal... Německý. No já jsem babi ukoloval, to přivezl z Německa. Tam mají lepší. Ale mají kvalitnější. No neboj, tady ještě česká verze. Chlebo, to ti čeká zejtra. Je tam ještě čočko. O to nevadí. Tak jsem si taky dojít. Jen radši nebudu něco říkat, ale nebude další střežený závěry. Co pas jich chtěl říct, Davidku? Ani něco o české dnešní kvalitě. No to je vysoká, to víme, proto to kupuju v Německu. Přesně tak. A nebo škárlým babem mi to z toho Německa přivezlo.
je právě dominy, ta velká česká kvalita. Proto tak, tak kupuju, že? To horko a to ti pěkně ještě ohřejou, otevřou a už ti to nechytne, že jo, tam už máš. Spomínáš, pane doktore, oni tady budete otevírat, jo, tady jo. Tady, no je zítra vás otevřu, tak. No. To je jasné. Víš? No jo, birel, víš, citronový. Ještě, wow. Je, David, ještě tam je švestkový birel, ten jsem přivez z Rijeky a ten byl ze staropramene. A tebe o staropramene a tady se ještě nevozil, teď je tady půl roku jako novinka a já tady mám rok z Rijeky, takže ten tu taky čeká ještě. Já jsem se naučil doma, takže prej, že učíš, spíše připomínáš. No, ode mě to nemáš. Protože jsi s Bohem mluvil špatně, Davide. Takhle se ani... Amen. No, to taky jdeš blbě. Ty jsi říkal, zase jsem to říkal před chvílí? Ty jsi říkal, že na tebe nesmí pršet, že jo? No. Musíš takhle. Jestli nepřestane pršet, tak budu revokovat k židovství. Přísahám bačku. Ještě 10 minut, pak klidně můžeš. Svatý Petře, přestaň. Jinak budu revokovat k židovství, k muslimství, ale uteču z františkánství. A nechám se odkřtít. Takhle se na to musí. Prší, neprší, vidíš to. No, tak nějak. No, to víš. A křesťanům zpívaj. Jinak, když jsem to slyšel, tak jsem si říkal, že to musíš mít vlastní genity. Jo? Ty zkoušíš to sami, co jsem dělal vždycky já. Co? Rozmluvat? Takhle víš to vyhrožování nahoru přestaň pršet nebo ne? A musíš prostě jasně stručně. Hele, Davide, pojď mi do ty buřty, než tady zmoknem ještě. Rychle vyndávala to, jde jíst. Já cítím krávy. Do elektriku. Já se budu muset dát... Tamhle jsou hřebíky. Já se budu muset dát nějakou tu lampu tady a dát na prodlužku. No tak já to taky většinou nesadím v noci, víš? Ještě. No vidíš tohle, máme tu intim, čo vem si bursta, který ho chceš. Jdeme jíst, pojď a vyjde, nezmoknem. Nesedni se o to bursta hlavně. Tak. Už tam máš kabátec. Když si dovolíš mě, opřít se o mě. Ty souboj. Tady máš, no? No, hoď to po mě. Hiu, no, dík. Tady to máš, ale... No, já jsem si to hezky opek. Zítra to pečeš ty, já už těho to dlabu. Dneska si viděl, jak se to dělá, profesionál, jo? I s toho lampičko to šlehlo. Lodíku. Kde ten druhý kus? To tady, už ho mám. Už ty jsi blbej pes, ty vole, no. Je to hezky vyuděný. Lorde. Nemá to líčích? Ne, neblbej, to je celé já. To je mňamka, viď? Je. Už tak začít jíst, ale. Ham. Je výborné. Ale to budeš mít dobrou. To bude výborné. On je hasič, mu bude nevadí. To je zmoklý. To je zmoklý jak žábat. Tak, do garáže vyjde. Jo, a potom zhasni. Jen to tím hezký. Tak a ty v čem máš tenhle? Karton vezme sebou. Vezme sebou domů. Tak a půjdeme. Tam je schoří. Pokrám se musí zavřít tenhle. Ten. Jo, zadusit. Zadušidlo. No a. Počkáme na Šárku a půjdeme společně domů. Přicházím. Přicházím na bursty. Hele, smrťáku, vrť mi smrťáka tam, kde kam padl. Dave?
Není to dobře, vyfouká vítr, tak nás to tady pobije. Ne? Tak. Teď je to ono. Takže to sype. 11:15, jo. Tak. Strašně to mnou. Já ho vidím. Kravne. Blbne. Mládí, puberta. Na každý zabírá jinak, že jo? No, pojď. Gol! A já ti dám gol, nebo stát. Veď, Lorde. Tak. No, tak se ukazuje. Hele, máme paní. Hezky. Bude krásný. Kolik máme? 40 stupňů? Teda. Máme. Bude hezky, no. Mělo by hezky, no. 20 stupňů? Hm. Tak pojď. Mělo by hezky, no. Tak snad bude. O, rodičky. A zamkni. Jsme doma, půjdeme se vykoupat, pomodlit a spát. Je. Tak, podívej se, kolik já ti to ukážu, tyhle. A to je docela dost, tyhle. 23:11, tyhle, času. No, to si pěk na kostel. Čas letí a nezastaví, jo? Nezastaví, jo. Tak, čas ti běží. Jo, no to by taky. A nemůžeš si nic dělat. No, to je blbý, no. Mě taky bylo 17. Tak. Čas se blíží, čas. Děkuju. Já trošku straším, je taková tvá, že? No jasně, no, ale jako... Tik, tak. 1:23:40. Tik, tak. Já říkám, že puberta každý bude jinak. Někdy jako huberta, někdy jako puberta. No tak, já už chápu, že ten kohout je podobný tobě chvíle. No. Včera mi klovnul. Jsem mu říkal, neser mě, poncare, koplý novinama. Klop? Jo, a vyhrožuje mu s vínem někdy. Kohout na víně, huber. To bylo dobrý, huber na víně. No, huber. Co za to, huberte, říkáš? No. Někdy se jako druží, někdy ne. Soudruh. No, soudruh. Tak se mějte hezky, jděte spát. No a... No a přeji další zbytek krásných dnů a tohoto prodlouženého víkendu. Jo, ale vlastně prodloužený, ty. Já jsem to zapomněl. Jo, až úterý úřední. Ach, já nešťastná. Je krásná vlhá noc, no je mi zpátky 17. Petřín mácha fikáka bumbi bumbi. Mácha. No jo. To není pod vlivem. To je pod vlivem své puberty.